Často jsem jezdil k dědovi, který má hodně traktorů, proto jsem si vybral tenhle obor. Tak asi nejlepší na tom, když se něco opraví, tak pak třeba ten první start. Určitě se zasloužil svým přístupem ke škole a je to jak v teorii, tak i v praxi vlastně. Teď v poslední době třeba to jsme dělali, tak se hodně jako mu zadařilo třeba v elektrice, když jsme renovovali traktor, a hlavně u něj je to, že když je někde nějaký jakoby problém, tak ho hrozně baví o tom přemýšlet a udělat nějakou tu výzvu, vlastně, aby to vyřešil tak, jak by to mělo být. I když třeba nemá žádný moc velký zkušenosti s minimem indicí, prostě dokáže to rozklíčovat. Co dělám ve volném čase? Tak hraju si s něčím v garáži. Jasno, asi ještě nemá, v tomto věku asi neměli, ale myslím si, že se bude držet toho oboru a bude se v něm zdokonalovat, aby vlastně mohl být třeba někdy tahonem třeba nějakého servisu nebo něčeho takového. A i bych mu to přál.